Londýn ženy, to byly rozdělené tuky. Jedna, jak to kolísá. Londýn ženy, hrála Jarka Dotovcová. Zároveň poprosím Londýn muži Radek Wagner. Jarka Dotovcová 236 metrů, Radek Wagner Londýn 148 metrů. Kdo se nám nejlišku do pin, ten byl společný jako vždycky. A za 53 cm. Pánové, 53 cm. To je moc. Hraje Svoboda. Stal ještě dřív, než jsem řekl centimetry. Ceny předává Lepka Kopecká, finalistka Miss Golf 2016. Berdy bylo dneska na jance číslo 5, to byl ten krátký pětipár do toho kopce, jak si pamatujete všichni. Druhou ráno jste všichni byli na dně, předpokládám. Berdy tam zahrál jediný člověk a ten si nevsadil. Jako jeden z mála, no ty jsi to nebyl, no. Marti, nemáš smůlu, 2900 Kč se přesunuje do Boleslavy. 2900. Vrtulníkem, holky vyhodnotili, že nejlépe oblečený, a teď to nepřečtu, byl pan Kohout Zdeněk. A Dvořák Robert. Pak se dostate po vyvážení tam, co vrtulníkuje, je vidět. S nima pojede Markus Tomáš a Daniel Mandula, to je z minula. Tam běž, pán. Nehlasil. A Vladimír Adamičko, jestli tady dostal. Je tady Vláďa, tak tam máš vrtulník potom, jo? Samozřejmě vyhlašujeme Zdendu Škalvadu jako nejlépe oblečeného, postav se prosím, nejlépe oblečeného oranžovém. On by hrál se na vrtulník, protože ten vrtulník řídí, možná, jestli neměl šest pys. Pět pys je dobrý. Pojďme na jednotlivé kategorie. Společná kategorie handicapu 24,1 až 36. Upozorňuji.